V dnešním videu se dozvíš, jestli se ti vyplatí odemykat nové mid-season SMG. Čau, já jsem AdisBak, vítám tě u dnešního videa a dneska se zaměříme na nové SMGčko, které dorazilo do Warzone a do Vanguardu s mid-season updatem H4 Blixen. Tohleto SMGčko si všichni můžete odemknout, je tam taková jednoduchá challenge, stačí pouze dát 3 slide killy 15 různých zápasech. Pokud tuhle tu challenge budete dělat ve Vanguardech, jako já, potrvá vám to zhruba 4 hodiny, což je docela dost, protože ty hry nemůžete líbovat, ale tuhle tu challenge můžete udělat i v Call of Duty Modern Warfare. Pokud to teda ještě vývojáři nefixli, pravděpodobně ne, včera jste mi na Discordu psali, že to ještě nefixnuli. A výhoda challenge, když ji budete dělat v Modern Warfare, tak můžete dát 3 slide killy a můžete lívnout hru, takže to zhruba za půl hodiny až 45 minut budete mít. Tahle ta challenge je extrémně nudná, není to vůbec zábavný, ale já naštěstí jsem si koupil bundle za 1200 Call of Duty pointů, který si můžete koupit taky ve storu. A když jsem challenge dělal ve Vanguardech, tak jsem si rovnou nové SMGčko odemkl a poprvé se mi stalo, že jsem dřív vyexpil zbraň, než jsem ji odemkl. Ale naštěstí včera celý den jsem pro vás SMGčko zkoušel ve Warzone, zkoušel jsem různý buildy, za chvilku vám ukážu pár buildů, který byste rozhodně měli vyzkoušet. Pokud si říkáš, vyplatí se mi odemknout nové SMGčko, tak ti rovnou takhle na začátek videa odpovím, že ano, tohle SMGčko rozhodně je hratelný a spadá určitě do mid-season mety. Uvidíš ho rozhodně i v mid-season loadoutech. Jdeme se podívat na loadout. Těch loadoutů na nové SMGčko je víc, takže žádný loadout, pokud se ho trošku přizpůsobíte, tak není špatně. Hned vám vysvětlím, proč jsem SMGčko postavil takhle. Na SMGčku se rozhodně vyplatí hrát Recall Booster, protože v základu má SMGčko pomalej fire rate, takže 100% Recall Booster. Co se týče barelu, tak jsou tu 2 barely. Já ve videu, který dneska uvidíš, tak jsem hrál tenhle ten předposlední 9-palcový RMK barrel, který nám zvedá damage range a range. Je to ještě jeden barel, který se vyplatí hrát, je to tenhle ten Magnus 9-palcový burst barrel. A jak můžeš slyšet v názvu, jedná se o burst barrel. To znamená, že pokud budeš mít tenhle ten barel, tak ze zbraně uděláš burst zbraň. To znamená, že budeš střílet po 3 nábojích. Pokud tam budeš mít recall booster, tak je to v pohodě. Tenhle ten barel má daleko lepší damage a recoil než ten předposlední barel, ale jak říkám, budeš muset tapovat, uděláš se SMGčka burstku, takže ne každému to vyhovuje, můžeš si to sám vyzkoušet. Co se týče optiky, tak je to o preferencích. Já jsem včera zkoušel tenhle Magnus Ironsight, který mi docela vyhovoval, je úplně v pohodě, takže si ho zase můžete vyzkoušet. Pokud byste zbraň chtěli hrát jako sniper support, tak doporučím hrát něco jako Slate Reflektor, což je jedna z nejoblíbenějších optik. Co se týče stoku, tak já vám doporučuji hrát tenhle ten předposlední stok, protože s tímto předposledním stokem bude zbraň co nejméně kopat, bude mít co nejlepší recoil control. Já ve videu jsem zkoušel i remove stock a zbraň se mi držela v pohodě, měl jsem ji totiž primárně úplně na close, takže můžete vyzkoušet i remove stock, díky kterému budete mít lepší mobilitu. Under barrel můžete v pohodě hrát Mark 6 Skeletal, který nám zlepšuje ADS. Pokud byste měli problém s recoilem, můžete hrát úplně v pohodě handstop, a nebo dokonce můžete hrát tento kompaktní underbarrel, díky kterému budete mít aim walking movement speed rychlejší, to znamená, že budete se rychleji pohybovat v aimu. A tady takovej zajímavý fakt ohledně nového SMGčka. Nové SMGčko má na výběr z několika zásobníků a jak můžete vidět, první a poslední zásobník mají stejný kalibr, jenom se tam liší počet nábojů zásobníku. Máme tady 36 nábojů a 54 nábojů, ale u nového SMGčka se poprvé stalo, že i přesto, že zásobníky mají stejný kalibr, liší se pouze počet nábojů, tak má jiný damage hodnoty. Víc damage dává tenhle ten menší zásobník, nevím, jestli to je chyba, nebo tak má být, uvidíme, jestli se to opraví. Takže pokud hrajete sola, dua, tak doporučuji hrát tenhle ten první zásobník. Pokud hrajete tria kvody, doporučuji hrát 54 hraný zásobník. Budete mít trošku horší time to kill, ale k čemu je vám lepší time to kill, když vám bude chybět 20 nábojů. Munici doporučuji hrát Hollow Point nebo Subsonic, je to na vás, je to o preferencích. Polymer Grip na lepší recoil control. Já jsem včera zkoušel Fleet Perk na rychlejší movement speed a na rychlejší přihazování zbraně. Můžete hrát i steady, můžete hrát i Perfectionist pro lepší ovládání recoilu, ale myslím si, že u nového SMGčka to není nutné. A Quick Perk na lepší movement. Nezapomeň, že všechny moje loadouty najdeš na stránce TrueGameData, dole v popisku videa máš odkaz na moje loadouty. Takže pokud nevíš, co hrát, tak loadouty aktualizuju každý týden, tak se tam můžeš inspirovat. A ještě bych ti chtěl říct, aby ses nedíval, nové SMGčko je trošku zabugované. Pokud swapneš z jedné zbraně na druhý, tak s SMGčkem nemůžeš zhruba 1,5 sekundu vůbec střílet. Pušuje, no. Já nemůžu střílet s tím, vole! Do p***! Jaké to je bugnuté, to SMGčko, já jsem ho nemohl střílet. Párkrát jsem na to včera i umřel. Jo, a stav se na Twitch, streamu každý je na Twitchi, tyhle ty videa zkoušíme a natáčíme na Twitchi, takže budeš vidět o něco dřív než tady diváci na YouTube, co se vyplatí hrát, co se nevyplatí hrát a jak je na tom třeba nové SMG. Užívej video, dej like, odběr a napiš dolů do komentáře, jak se ti hraje s novým SMGčkem. Je vzadu. Ten, co padá. Tam chodí. No way, tady kempí celý tým. Mě je zle. Přes ten catch jsem cítil aspoň toho týpka, přes něj. Já třeba vůbec. K něčemu to je. No, to... Dva jsou dole, jo? Nahoře, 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 nahoře. Tady. Aha. Aha. Normálně ten buk, ty vole, to je hrozné s tím SMGčkem ten buk. Já než jsem zamířil, tak ho Péťa zabil. Jo, jsou tam dva. Tak jeden dropuje. Je skoro crack, jo? Pušu. Jde do auta, no, vzal. Puším pí. Nice. To nebyly ty nejlepší týpci v této lobby. Tady máš ten low dropek. Dva jsou. Jsou v baráku dva. To tam jich bylo plné víc. Jo, asi jo. Jsou i tady, jo. Bednička. Nebo už je tam kraj. Dovolíš to. Borec. Paro se toho jako nebojí tam mezi někoho, ne? Ale to tam. Mám cheaty! Viděli jste chat. Aha. Ze zora jsem dostal, no, z okna. Bacha, míří. Před náma, no. Běží, jeden pušuje. Koťarka jde. Pušuje, no. Já nemůžu střílet s tím, vole! Do p***, bugnuté to SMGčko, já jsem ho nemohl střílet. Do prd... Teď mě to zabila ta zbraň. Čo, kolik vás tam je, vole? Kámo, tam jich je 1000. Jo, i nahoře. Nice, ty vole, ten fire rate, no ten fire rate, ty vole, jakože nesmíte misovat jako já teď, on má mě vystřílel. Poslední tým. Ode mnou kupoval týpek. Tam dole, no, ty těch baráků jsou. Tak tím mě, jo, teďka to vsadl k tobě někde. Já nemůžu střílet. For fuck's sake. For fuck's sake. Kámo, ten bug skurvý, já se nemohl střílet, vole. Běží tady, střeka. Dobrá. Ne, pade mnou. Nice. Tadaa! Nevidím, nemám tam. Jeden drag. Není to dobré Ironsight. Ještě dva na mě. Je downutej. Jeden je down, vevnitř. Okej. Kauko. Víc jich tu je. To je dobře, aspoň bude do videa. Oh shit, jo, jejich tady definitivně víc. Tak ho rozhodnou. Tam jdeš. Ztracen v umáčce. Down, tam jdeš. Za nama, za nama. Co to je za vloby, ty vole? Evo, jde u mě. Aha, Evo, přímo na blízko. No, já jsem tam, já už utíkám. To je právě třetí tým, no. Já jsem střílel toho, to byl nahoře na to. No, umřel. Na chvastě. Aha, počkej, ten to pušoval? Jo, aha, ten se tě zabil. Jo, má jedno. Já jsem střel na ty věži. Já mám ten bugísek, já nemůžu prostě střílet, teď mě to mám zabilo kam. Jsem spotet, ale. Let's go. SWAT! Special Weapon and Tactics! Ne, mají tam menu na schodech. Čekaj, nemám inženýra? Jo, to vezmu. Jeden down. Zvedají ho, zvedají ho, zvedají ho. Wow. By se mi hodil loadout, ty nebo? Prej, wow. Ej, chat, myslíte, že zabil? Level 8, no. No, byl trochu ztracený, no, nebudu lhát. Jo, tady to nemřel, ale jakoby. Ne! Okej. Neee, ty píč! Neee! Jo, mám golak, dobrý. Já jsem nedělal přebytu! Že jsem no. Je podpala, no? Oni někde tady jsou, no. Kámo, já jsem mě mohl mít 3 free killy! 3 free killy jsem mohl mít, ty vole, asi nepřebiju zbraň, až takej koko! Jo, toho doběhnám. Oh, shit. Oh. Sí. Oh, satana. Pitu. Oh, nice. Target on sight. Slide cancel guy. Allied precision airstrike. Ušuju ho, jsou tam dva. Pozor, jo, druhý je vevnitř. Aha, jo, je. Je tam ještě vevnitř? Jo, je. Aha. Poslední tým. Nebyli na té lodi? Ale to ne. Ne, tam byl jeden, kterýho jsem zabil, ale jako je... Tady je. Jeden dead. Wow. Do živých, má serpentine a druhý je na červený. Jo. Ty vole, kluci, do p***e. Pojď. A. Vždycky začnu hitovat s tím SMGčkem, říkám si, jaký bude mít asi time to kill a někdo se s TGčkem z dálky. Pra. Nevím, chat, musím kouknout na statistiky, ty vole, toho SMGčka, protože jako asi bude dobrý. Nevím, prostě, když jste dva a střílí vám ho týmej, tak je super.